Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí býci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu, chodíme k vám tohle vajíčko, tak jdeme na to. Ještě počkám chvilku, tak. Už se můžete dívat, co v tom vidíte. Ježiš, mě ale zůstalo skořápek na ruce. Zatím nejvíc. Mě úplně zakouslo to vajíčko do ruky. Tak, zatímco já si budu otírat ruce, vy se můžete tak nějak jako dívat, co vy si v tom vidíte. No, já tady vidím někoho, kdo něco maluje. Tady máme postavu. Není vidět, není jasné, jestli je ženská nebo mužská, ale stojí před jakousi stěnou nebo plátnem a maluje. A pak je tady takový smutný zajíc, který se jakoby kouká, co to ta osoba maluje, co to tam jako kreslí. Tadyhle za tou osobou, co maluje, je velmi bohatý svět. Mně přijde, že i ten smutný zajíc je součástí toho světa. Je tady i dromedár. Tadyhle má hlavičku, dlouhý krk, přední nohy, zadní nohy. Tady má ten hrb, jo, dromedár. Pak tady vidím teda jako mužské koule. Jakože mi přijde, že ten, kdo kreslí, jako má hodně sexuální energie a má i hodně odvahy, jo, vyjádřit svůj názor, vyjádřit svůj put
erotiku, je velmi jako v tomhle otevřený. A je to součástí jeho vnitřního světa. A zajímavé je, že ty koule jako kdyby visely, jako kdyby byly v podstatě rukojetí k nějaké pistoli, která nanáší barvu. Jo, že vlastně z té pistole vyráží ta barva na to plátno. Takže vlastně i tu sexuální energii transformuje na to plátno. Vidím tady zvon. Docela mi připomíná zvon Anešku z mé knížky Lucián z deštného pralesa Feklespír, kde ten zvon se probouzí a zase usíná podle toho, kolik pozornosti mu ten Lucián věnuje, jestli vyslechne její příběh nebo ne. A tam to je vlastně, jak to tam mám v té knížce, jsem ji napsal dlouho dávno tomu. A tam je Krumpál z Voštěchu jako kovolitec, který zemřel a kterému zemřela dcera Aneška a on dal jméno tomu zvonu podle své dcery. A jestli ona spadla do té odlévané zvonoviny nebo jak už zemřela, to už si nepamatuju. V každém případě je tady ten zvon, který tady tak jako v tichosti visí. On tady visí v tichosti, on jako nezvoní. A je to také součástí toho vnitřního světa. Jo? Nějaká bolest nebo něco velmi smutného, co se stalo tady tomu malíři. Vidím tady ale i takového romantického ducha v duchu Buriana, jakože tady vidím... Co teda kombinace slov. Vidím tady zkrátka nějakého brontosaura, který stojí na zadních nohách a ojídá vršky stromů. A já ani nevím, jestli brontosaur, jestli je bíložravec, nebo jest. Asi zřejmě je. Takže je vidět, že tady ten bohatý svět toho malíře. Tak, jdeme dál, co se tu uvidí. Zrcadlo. Magické zrcadlo stojící mezi dvěma monolity. A je to jako magický, zase magický svět, ale tentokrát je to, co se vylévá z magického zrcadla do reality. Vnímám to spíš jako jednolitou energii. Vidím tady pyramidu, nějaký egyptský jako mystérium. Vidím tady koně. Ale docela mi pinklo karta vozu jako starotu, když jsem o tom hovořil, protože ten kůň tady má takhle dvě dňupky, jako dvě nohy, ale vlastně by to mohl být karta vozu s koňskou hlavou a dva koně, bílý, černý. Takže energie z magického zrcadla se vylévá do světa duality. Je tady kolibřík, který se vznáší ve vzduchu, je tady klika, nebo takové kladívko, takové to, já nevím, co to je za kladívko, klempířský, no má takovou tu kulatou stranu jednu, takovej ten jako, já nevím, jak to ukázal, takovou tu placičku kulatou, zužuje se tam krček a je to součást toho kladívka, nebo se to používají ševci. Tak to tu máme, chodí mi říct uhodit na hřebíček trošku. Podíváme se dál. Ha! Tadyhle je jakési dítě anděl. Jako, je to anděl, ale víc mi přijde jako dítě, než jako dospělá postava. A může to být třeba ta Aneška, která zemřela a která se znáší jako z andělské sféry. A zajímavé je, že to dítě má v hlavě ženu v áčkových šatech. To dítě má v hlavě ženu v áčkových šatech. Nicméně nese jako dár lásku, jo, je tady srdce. A znovu se tu objevuje ten kolibřík. Srdce a kolibřík. Takže by bylo fajn, kdybyste si našli symboliku kolibříka. Já se tady mrknu, jestli čirou náhodou není v šamanských kartách, jestli to ten nevybavuju. Jo, je tady kolibřík. Tak se podíváme. Kolibřík, už ho tady máme po druhý. Radost, hudba, láska. Kolibřík plný radosti si na zlomek vteřiny odpočinul na štítu, který někdo položil mezi orchidie.
V zimě kolibřík migruje do Jižní Ameriky, aby hodoval na svém oblíbeném nektaru z květů, kterých je tu hojnost. Dobře, tak to je popis. Pokud vletěl kolibřík do tvého života jako šipka, máš magické a radostné srdce. Ale tady to magické zrcadlo bylo. A i ta láska. Umíš spřádat pozitivní vzory jednání pro sebe a lidi v tvém okolí, ať se stanou tancem čisté radosti, potěšení a lásky, protože proto všechno byla kolibříkovi nadělena jeho krása. Druzí potřebují tvoje světlo a pohyb. Pomáhá jim, když se změní a naučí se smát. Užívej si života plnými doušky. Kolibřík zná tajemství hudby, zvuku a vibrací. Obohacuje tvoji vnímavost k léčivým zvukům krásné hudby i vůči jemným zvukům přírody. A kolibřík v obrácené poloze poukazuje na témata lásky a smutku. Dovolil si, aby smutek uzamknul tvoje srdce. A teď se vrátím k tomu malíři tam, co jsem viděl. A tam mi chodí, jak jsem hovořil o tom smutku, že to může být, jo, setkání těch kolibříků. Kolibříka radosti, kolibříka smutku. Tak a tady jsem to přečet, tak tadyhle teď mi přijde, že ten anděl z rohu hojnosti vylévá bohatství. A zajímavé, že tadyhle vidím jakousi homoli, ale on to je vlastně asi nějaký hrad nebo zámek, na který je vylévána hojnost. Ono to trošku vypadá vlastně jako ještěd ze spodu. Zajímavé je, že kolem toho ještědu teda tady je na nebi nějaký zase drak nebo pták velký a je tam takhle jako to sluníčko, anebo to je měsíc, těžko teď povědět, je to moc malý. Tak, podíváme se dál. Teď mi to přijde jak květák obrovský. Možná máte jíst víc květáku. A teď, když na to koukám z vašeho úhlu pohledu, ne ze svýho, tak tadyhle vidím jako zem a z něj vyrůstá obrovský strom a vidíte ho jako ze spolu, takže můžete odpočívat hodně pod stromy v létě. Vám bude dodávat energii. A pak tam vlastně z vašeho pohledu ještě vidím zajímavý tohle, to je jako sluníčko, ale máme jako tady dvakrát. Možná slunce, možná měsíc. A v každém případě já v tom cítím ale krásnou energii. Teď, když se na to dívám, mi to připomíná, když jsem plaval v jezeře a když jsem nad svými hlavami tímto způsobem koukal do koruny stromu, jo, a byly tam ty odlesky, ty vody. Možná, že i toto představuje kapky, které spadly z listů stromu, který se odráží ve vodě. Jo? Jako kdybyste teď koukali na hladinu, do které se odráží strom nad hladinou a toto jsou kapky vody nebo nektaru, který padá z toho stromu do vody. No máte to pěkný. Tak si hlavně to své léto užijte a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa. Thank you.